Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, já jsem Mr. Invecto a já vám ukážu sílu své vůle, že prostě pouhou myšlenkou ohnu ocel. Prostě budu myslet, aby se ohnulo železo a to železo se ohne. Pouhá myšlenka. Ohnu zrcátko na autě. Tak teďka sledujte prostě sílou myšlenky. Tady jsem si našel takový modrý auto a teďka sledujte detail, jo? Takže a teďka si myslím, aby se to ohnulo. Aby se to ohnulo, furt na to myslím. Viděli jste to? A teďka si přeju, aby se to ohnulo zpátky. Takže si přeju, aby se to ohnulo zpátky. Viděli jste to? Stál se zázrak. Lidi, tak se zatím mějte a č.